bylo nebylo, za sedmi horami, živi byli v jednom království. Tak to začíná většina pohádek. Pohádky jsme poslouchali v raném dětství. Někdo věří na pohádky celý život. Podívejme se společně na ukázku z první pohádky. Věříme, že ji z ukázky poznáte. Jeníčku, kole toho stromu s tím dátlem jsme šli aspoň už třikrát. Zamoužili jsme. Neboj se, Mařenko. Vlezu na strom a zjistím, kudy vede cesta z lesa. Jak pokračuje pohádka dál, víte. A jak by to vypadalo dnes? Ty, nebloudíme náhodou? Asi ne. Tudy vede cesta z lesa. GPS a mobil ukáže cestu každému nebylu. Tak vidíte, a co další pohádka, třeba ta o sněhurce. Zrcadlo, zrcadlo, pověz mi, kdo je na světě nejkrásnější. No přece sněhurka. A dnes? Používej vás pulingem, při pravidelné péči nemáš obličej v křeči. Jedna kapka postačí a vrásk ti zatlačí. No dnes má sněhurka smůlu, královna je stále nejkrásnější. A já už vidím Karkulku. Karkulko, babička má narozeniny, zajdi k ní. Ano, maminko, jen co si upravím svý červený čepeček. A má dotěrná otázka, jak by to dopadlo dnes? Karkulko, volala babička, že jí není dobře, já teď mážu do fitka a pojď na masáže, zajdi k ní. To se jako předstírá prasečí chřipku. Ach jo, já nikam nejdu, radši napíšu SMS. A přišla mi SMS-ka. Babi, vem si Coldrex, nic lepšího na chřipku není. Jestli máš hlad, objednej si pizzu. A pokud si chceš s někým pokecat, přihlas se na Facebook. Nyní rychle prášek ven, kašel rýma musí z těla ven, zmizí horečka i bolesti, tančit budeš radosti. A cítím se skvěle, já ti kašu na Facebook, jdu pařit na stodolí. Dneska stodolí, mám plný pecky, zpívá ta tanco, rostou ten pecky. Snadek, písek s kotičkou pekli dort. Mi je špatně, neměli jsme do toho dozudávat, jim šlo. To máš z toho, že jsi to všechno sežral sám. Přestane si, zase nevnes to vědu. Nedlejí se zelen, kyselin, kapustu vašenou. Jedli jsme jí smašenou, za srdci, za pecí, za tělo nelecí. Kopáky maštěný, vaše srdce maštěný. Ano, toto všechno jsem snědl sám a nic mi není, pomohl mi Reni. Reni, mistr trávení, doporučujeme všem pejsku. Následuje pohádka o 12 měsíčkách, klasika podle Boženy Němcové. Marušo, zajdi do lesa a přines jahody. Ježi mě, prosím, ne! Neodmluvej a běž a vezi holce nevracej. A jsem zvědavá, jak to dopadne dneska. Z
zajdi pro jahody. Lidu, dej prachy, kolik jich chceš? Zapomněla vážení, na jahody mražení, na jahody mražení, zbíkají tu palení. A pojďme ještě jednou do lesa, přímo do liščí nory. Zvoní, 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 zv